Ahoj, děti. Nacházíme se na straně 26 a pustíme se již do třetího cvičení, které. Ano, vyřešíte samostatně. Tak prosím, přerušte video a nebojte, za chvíli si porovnáme řešení. Děkuji. Takže jste začali zadáním. Počítej. Řekni, jak spolu souvisejí dvojice příkladů pod sebou. Tak první příklad jste vypočítali. 22 plus 8 rovná se ano, 30 plus 1 rovná se 31. Tak a kolik je 22 plus 9? Ano, má to úplně stejný výsledek, protože tyhle dva příklady spolu souvisejí tak, že když tohle sečteme na jednou, tak dostáváme tohle číslo, takže výsledky musí být stejné. Tak pojďme na řešení 31, 31. V prvním sloupečku jsme vyřešili. Druhý sloupeček 14 plus 6 rovná se 20 plus 2 rovná se 22. Stejně jako když 6 plus 2 přičteme na jednou 14 plus 8 rovná se 22. 24 26 plus 4 rovná se 30 plus 3 rovná se 33, stejně jako 26 plus 7 rovná se 33. Tak a poslední, 15 plus 5 plus 3 rovná se 23, stejně jako 15 plus 8 rovná se 23. Máte správně? To je dobře. Já si vás ještě trochu procvičím. Tak. Tady je rozklad. 27 plus 3 plus 1. Který příklad tímto rozkladem vypočítáme? Mhm. 27 plus 4 rovná se 31. Tak, rozklad. Mhm. Příklad. 14 plus 8, výsledek. 22. Rozklad. Ano, a teďka příklad, který? Ano, a výsledek 33. Rozklad? Příklad? Ano, a výsledek 22. Rozklad? Který příklad? Výsledek 25. Fajn, tak to by šlo.